Krávo, to u nás na vesnici nemají. Máš hustou káru, šéfko, kde jsi to vzal? Mám tady obchod, prodávat auta, pane. Někam hodí, šéfe, nemám moc peněz, jako. No jasný, pane, sedejte. Kurva, to je v kůži, jo. No jasný, pane, jsem moc drahý auto, tohle. Sice jsem přišel za lepším životem, moje. A sakle, pane, sakle. Sakle, no, mám sakle. Nemám nic, jsem tady úplně v pasti. Neznám město, neznám lidi, jsem úplně v prdeli, jako. Lolko doma. Hledáte prasy. Můžu dát cokoliv, co hodí prachy, šéfe. Nechcete se bát dělat taxikáře, pane? To je magor. On je mrtvý, nebo ne? Co se to tady děje? Kudy jste mě vzal? Chcete mi ublížit? A vůbec ne, pane. Jako říkám, potřebuji prachy, jo. Jsem... Co je, co je? Tam jde po nás. Policajt nemůžu být. Policajt musíte být, ale musíte umět pasovat jako policajt. Vystudovaná škola, výsapka, práva umět a takový, pane. A tak jako chtěl bych být taxikář, ale nemám řidičák, jenom na koloběžku, víš? Co dělá, to je mago. Zidisák, pane, tady autoskola po levý straně. Kolik stojí? Autoskola, myslíte do radu, taky ty jste do radu, jistý. Mám to, mám tolik peněz. Moje jméno je Samuli. Cože, Maugli? Vole, co ti dělají ruce? Klepavka trošku, pan. Takže Maugli? Saungli, Saung. Shaolin, jasný, jasný. Ne, my jsme tvrdý chlapi, vole, takovýhle stračky děláme, zajíme takhle. Au. Dobrý, jdem do autoškoly, šéfe. Co děláš? Tak já jdu na test na teorii, vole. Tak běž, vole, do Hongkongu chvíli a pak přijdu, šéfe. Ty krávo. Jede to na dálnici, kde je maximální povolená rychlost 110 km, většina dopravy je 120, jako jde jako skupinu. Hovno, asi deset, nenechám se ovlivnit ostatníma. Klasifikovaná jako jízda pod vlivem alkoholu. Ta nejmenší. 0,8, když to nebudou tolerovat podle mě vůbec nic. Jak je to v Americe, hoši, 0,08? Uvidíme. Dobrá práce, jít na řidičské testy, chvíli. Říkali, že jsem hovno, že nic nedokážu! High five, ty vole! Five, já dám tam five. Pane, pojďte sem, já dám high five. High five, pane, high five, dokáže autoskola, budeš se sobrý. Ne, zatím mám jenom testy, brácho, ještě jízdy, ty vole. Tak do toho, pane, vězit velice. Test na automobil. Mám zahajzl, ty vole. Má docela zvouček. Viděl jste vozidlo, chyb 1/5. Sakra, ty vole, pardon. Jdou po ulic, to se mi dělo i, vole, že byl minule, ty vole, jsem zkoušel řidičák. Prostě jdou po mně policajti, nevím, jestli jste zastavený na tu stoprny. Nebo na koho. A mě nedávají přednost, debile. Bočuješ vlevo, ne? Strážníku! Strážníku! To potřebujete. Já... Mě to chciplo! No, tak to nastartujte, jeďte. Mně to nejde! Bude mi to chvíli trvat, se omlouvám! No, v pohodě. Tamhle chytl týpka, ne? Ah, debile, dostal jsi káru od fotra! A seš v prdeli, teď jsem, vole, přehlídl zelenou! Musím už jet, vyhodil mě do křižovatky. Vole, nerváci, ty vole, jak tohle můžou na autoškolu vůbec dělat? Ty krávo, docela dobrá kára na autoškolu. Parchanti, vole, vědějí, s čem mě mají učit. Mám zahajzl, ty vole. Tyhle na červenou. Měl bych nemizovat benga. Ale strašně to hrabe, ty vole, já nechápu, proč mi dali nějakého Fiata. Nějaký Fiat Flusno. Šel si testem. Mám řidičák? Hej, Cuncongu! Dár, chlape, já jsem to dal, ty vole! Sobrý malý jsem, pane, gratulace! Nepůjdem na pivo, nepůjdem toho slavit na pivko! No jedem, pane, se rád auta jedem. Vemeš mě tvým bavorákem, jo, Cuncongu! No jasný, jasný, pane, na seda. Něco dostupnýho, víš jak, chtěl jsem se zeptat, ty to tady znáš to město jak své boty, jak seš tady dlouho od Cungangu. No, no, Soundly, no, znám dlouho. A jak dlouho seš tady ve městě? Rok, asi rok ve městě už jsem. Ve městě seš rok, se víc tak. Pane, poskáv! No za Gogu, to je stroj! To se dáte za film. Ty vole, sorry za Gogu soráč! Já jsem to chtěl hrozně vyzkoušet, když byl vevnitř, já jsem to potřeboval vyzkoušet.
mi nabourat auto. Nenaboural jsem to! Tak pozíme na to koloupek sívený do knisí. Já serej do auta, jak bych ale Ej, chlape, fakt sorry, mě to je fakt líto, ty vole. Serej na auto. Tak už nebreč, vole, tak nejdu prostě. Ser na to, skurvený auto, nerozbírá se přátelství, pane. No jasný, to já přece nerozbije přátelství. Ej, Zunkanku, slyšíš to, tady se střílí? Co to je, schoď se schovat. A kam, kam? No, pojď rychle na vřechu, na vřechu. Ne, ty vole, já neumím po žebříku, pojď se žebříku, ty vole. Dobrý. Co se tady děje v pořád, nebo co, že tady někdo střílí? Hej, tady! Pojď dolů, a nešpadný, jo, pomalu. To fakt přepolí. Pane policaj, tamhle tam tu se sílenou, tam vzadu. Tamhle tam tu se sílenou. Je tady s mým kamarádem, Karlem se schoval. Dobrý den, dobrý večer, tady se střílelo! Tam vzadu, pane, tam vzadu. Vítor B, co? Nechce nebo ne? Opravdu, ej, ty jsi zavolal... Možná tam je vzadu. Ty blbče, ty zavolal si hasiče. A kurva, Selba, Selba! Zase! Tak počkej, já vezmu to, vydrž tady. Ne, já tady nemůžu, můžeš mě tady nechat! V klidu, pane, uklidněte se. Já nevím, Jeď odtaď, tohle čtvrtě nebezpečná. Chci opravit auto tady z krabuty a pojďte si pozývat tady úplně pro masky kolou. On si tady ten kamarád pusil auto a trošku naboural. Ej, promiň. Na to nebazil. Okay. Já to zaplatím, já pojdu. Počkej, tak pojď tady ti. Čí to je auto, to je tady jako... Karle, máš na noze háda, vyskuj. Já nemám háda, já tam je hadu, kako, zabij ho. Uznaný, dobrý. Je mi dobře, ale je mi zima, potřebuji jiný oblečení. Tam stojí lidi fakt v garáži, to je napal. Aby opravili lidi káru, to je fakt valba, to je tady 30 lidí online jako. Co to je? On nás ukrade! Co děláš ty, manone? Jezdí opatrně trochu, chlape. Jo, rychle do nemocnice. Jseš v pořádku? Nemu není dobře, narazili do nás, má rozbitý obočí. Narazili do vás. Krvácí z obočí. Nebo zastavte ho, on neví, co dělá. Pojďme, Džungangu, je to v pořádku. Teď se musíme postarat o tebe. Ano, pane Džungangu. Starý tak jmenujete. On se tak nemenuje, já jenom neumím. Ježíš, to jste na něj hodil, opatrně. On se nemenuje Džungang, já jenom neumím vyslovit jeho jméno. My jsme se potkali do toho. Tady ten koko do nás narazil, tady ten koko, on do něj narazil. Tady mě zabil, zabil. Já jdu za ním, já nepřijdu. Jsi černý vozidlon. Ano, já jsem se potřeba rychle ustičit. Tak ho láskově běžte přeparkovat hned. Dobré, hned. Parkujete mi s tím vozidlem. To udělal, víš jak jsme měli těžký večer. Já jsem nechtěl, se vážně omlouvám. To byste mi ale vyjel do pruhu, Já jsem neřídil, já jsem ti nevěl do pruhu. Pardon, ten pán, já se omlouvám. Jel srychlejc, fuck jel srychlejc. Se omlouvám, já jsem vážně nechtěl, mě to strašně líto. Dobře, tak běž už, vypadni. Běž už.